vás baví kvantová fyzika. Jo. Je to pro vás, to je velmi složité pole, které pro objevovat. Mě pro mě úplně, ale vy, předpokládám, už jste trošku dál. Mě zajímá to, jestli právě v té složitosti vy hledáte nějaký zákon, nějaké řády, nebo proč vás to zkrátka tak baví? Určitě. To je hrozně zajímavá věc, protože jsem se na to dal jako na takovou četbu dobrodružné literatury. Jo. Já tomu vůbec nerozumím. Když nerozumím, tak se zeptám Martina Myšičky, který je jaderný fyzik, který mi to objasní, ale je to natolik vzrušující a zajímavý, jako kdybych četl nejlepší fantazii, že prostě, a jde to tak rychle dopředu teď, včetně toho, té poslední Nobelovy ceny za kvantovou fyziku, že mě to opravdu fascinuje a hrozně mi mrzí, že tomu nerozumím líp.